Všimli jste si, že každý manžel se obvykle výtečně zpřátelí s nějakým tím Ernestem své ženy. Přišel jsem na Maržaneli gratulovat k svátku. Je to svět ještě v tom, když vám Melanie jeho první žena. Já mám pořád její portrét. Na ruku tvé Provinili jsme se, Melanie. Moc jsme se provinili. Ach, Hermans, moc jsme se provinili. Chci jen říct, že pan Ernest je přítel našeho pána a milostivé paní. Něco tuším. Tak vy jste přijel k panu Maržavelovi do služby. Ano, ano. A tohle je váš manžel. Já. Ta Alsa Sankata vypadá hodně.